Takže čo lidi, já jsem Mr. Sokka, vítám vás u dalšího dílu z naší společné série Enter the Dungeon. A jsem tady asi po 3 měsících. Za tu dobu se toho stalo docela dost, třeba Vánoce, Nový rok. A ty 2 měsíce předtím. Nenatáčel jsem hlavně kvůli tomu, že se mi nechtělo. Budu upřímný, prostě se mi nechtělo točit a neviděl jsem důvod v tom točit. No a nicméně jsem tady a zkusím zase trošku najet na to naše natáčení, které jsme tady předtím měli. Budu se snažit aspoň 2 nebo 3 videa týdně. No a nevidím to jinak, než že začneme se touto hrou, na který mám strávených hodně hodin. Jakože fakt dost, za poslední dobu jsem ji hrál docela často. Trochu jsem trénoval. No, trénoval, prostě jsem to hrál. Nejvíc jsem se dostal do 3. patra, tam jsem umřel na posledního bose. No. A potkal jsem tady tohohle z toho modrýho chuja. Tohle ani nevím co je, jestli jsem ho potkal nebo ne. A tady ten modrý chuj opravuje výtahy. Ty mezi patrama. A chce po nás různý úkoly. A už jsem mu jeden splnil. To bylo, že chtěl 3 ty modrý blanky, nebo co to je. Prostě ty blbosti, co odstraní ty střely a tak. A teď konc chce za úkol, má úkol, že mu máme přinést 120 peněz, těch, no prostě těch blbostí, kterýma se tady platí. A ještě 3 klíče. No, aha, pak nám to spraví. No, spíš bude mít další úkol. A je na 2. patře až, musím dodat. Ještě asi tady zaskočím koupit nějakou tady tu blbost, třeba tohle, stejnak mi to nikdy nic nedá, nevím k čemu to je, ale who cares. Takže jdem na to. A mám určitě v plánu dělat ty videa kratší. Protože asi nikomu se nechce koukat na 4hodinový video z toho, jak já tady běhám. Prostě vždycky bude jedno video, jedno patro. A tak to bude. Dáme vždycky jedno patro, nebo prostě tak nějak 11 minut bajoko. No, to jsem si nechal dát zbytečný hit. Tady mluvím a no, to je jedno. Prostě se pokusím ty videa dělat kratší a zajímavější. Ne, že tady prostě nějakým způsobem to prostě odehraju a čus. Možná bych mohl udělat nějakou i kecací sérii, když nevím o čem mluvit. Páč. O, hele. A já neotvírám teda ty bedny. Já je prostě rozstřem. Protože z ní, jak padají ty pitlíky, tak on, tady ty, tak může vožít. No, což mi se zrovna nestalo. O, to je další. Tak on může vlastně jakoby ožít, ten pitlík. A pomáhá vám. A s dalším každým tím pitlíkem, tady tím junkem, tak získáte nějakou na něm další věc a pomáhá vám pak v těch soubojích. A v tady těch místnostech s bednama většinou bývají secrety, které se otevřou tím blankem. A tady zrovna není. Super. To úplně miluju, když jsem pak o tady tu modrou chujovinu mín lehčí. A nic tam nebylo. Tady ty, to je pak pohodka, prostě přeskočíte pak, nebudete plýtvat náboje, i když tady s tím neplýtváte nic, a to je jedno. Tak, zabijem to odlen z toho hajzla. Hajzlerem. Tyhle duchy nenávidím. To, no, ale jsou tady mnohem horší věci, než duchové. Což ještě určitě sami uvidíte tady. Nevím, asi v tom díle úplně přímo ne, ale v tom dalším asi určitě. Nice, jdem pokračovat. Čím rychlejší to bude, tím lepší. Super, tady nic není. A
A pokud nebudu vycházet nějaký videa, tak je to kvůli tomu, že jsem začal hrát Zaklínače a ztrácím to úplně o čase. Takže je možný, že bude vycházet ještě méně videí, než vycházelo normálně. Do prdele práce. Tak, peněz máme jakože docela dost. To, no, 25 není dost. Mohli bychom mít mnohem víc, ale škoda. Nevím, jestli tady někdo hraje tady tu hru, tak mi prosím řekněte, jestli tady ty barely a tak, jestli se to vůbec vyplácí ničit. Jestli z toho něco může vypadnout. A jestli ne, tak bych o tom rád věděl. Dobře, tu absolutně ignoruju tady tu věc. Já jsem se nechal tady úplně zbytečně. Jako to zajímá. A je další bedna. A pojď teď konc hala, oboje. Jo, prčic, no. Ani tady to tady není, ty vole. Tak to je úplně skvělý. Nebo jestli někdo ví ty secrety, jak to s nima je, jestli jsou... Jestli se dá nějakým způsobem poznat, že tam je secret, nebo že tam secret za žádnou cenu nebude. Jsou nějaký věci, podle kterých se to dá poznat. A jestli ne, tak nevadí. Já si to budu dál plýtvat zbytečně. Pak se nabízí obchodník, co tady to? Rolling Eye. Tady ty, cokoliv tady s těmi srdíčkem je dobrý, pak on to přidá další srdíčko a to se vždycky hodí podle mě. Dobře, proč ne, že jo? No, dobře, já jsem se rozhodl, že budu ty části, ve kterých budu jenom chodit, nebo tak, budu prostě prostřihávat, budu nechat jenom části, kde jsem v nějakých těch patrech a něco říkám. A jak jsem si to všimnul, tak my jdeme na bose, mám jenom 3 životy a je tady zrovna tady ten chůj, což toho nezvládám zabít. To je nejhorší. No, teď ani nevím, jak se dostat ten hit, to je úplně skvělý. Ale nějak to dáme. Teď nevím, jak jsem to ani přeskočil. No. Au, dobře, mám jeden hit poslední. Jestli teď konc umřu, video končí. Easy. Odskákat co nejdá od něj. I to přeskočit. Teď on zapálí hajzl. Oh shit, no, tak to jsem posral. Dobrý, super. Nechci ty videa dělat dlouhý, jak jsem říkal, takže to tady bohužel ukončím. A je to vlastně nový video v tomto roce a já tady mám pro vás nějaký poselství na konci videa, sice docela v opoždění, jelikož je dneska 4.1. nový rok byl 1.1. ale no, to je jedno. Každopádně vám chci popřát šťastný nový rok, ať v něm máte hodně úspěchů, zdraví a celkově ať se vám v něm daří. Doufám, že jste si užili celý to volno, no jestli jste teda měli volno. Že jste si užili Vánoce, že jste měli klid a pohodu a nový rok, že jste pořádně zapili. A když jste ho nezapili, tak to pen, no prosím vás. Můžete se opít kdykoliv jindy. Ale každopádně šťastný nový rok a u dalšího videa zatím. Čau čau.